Super, tak já asi začnu. Dneska jsem tady, abych řekl něco o Storyhouse. Na úvod asi bych měl říct, že vlastně ten úvodní název úplně asi neodpovídá našemu projektu, protože od plotny asi úplně nejsme a vlastně ani bych moje kuchařské umění končil asi někde jako u čaje, nebo tak. A k Milenu si myslím, že jsme se taky asi nedostali ještě, nebo já určitě ne, takže to úplně jako neodpovídá. Takže jsem tady dneska, abych řekl něco o Storyhouse. Jak vlastně Storyhouse vzniklo, tak byli jsme jakoby dva zakladatelé, kdy jeden z nás byl jakoby v podstatě jako coffee lover a chtěl udělat nějakou aplikaci, která by mu umožnila vyhledávat nějakým způsobem dobře ty kavárny a další takovéhle jakoby věci, případně nějaké restaurační provozy a tak. V podstatě chtěli jsme pak začít nějak to monetizovat, tuhle jakoby aplikaci, a začali jsme narážet na spoustu jakoby problémů. Takže jakoby ten náš sen byl, že prostě jenom uděláme aplikaci, zapojíme do toho rezervace, platby a další podobné věci a tím to vlastně jakoby končí a nebudeme muset nějak zasahovat do těch provozů. Jo. To, kde jsme jakoby viděli ty problémy, tak bylo to, že dneska jakoby udělat reálně rezervaci do nějakého provozu je relativně dost obtížný, většinou to skoro nikde to nejde jakoby online. Když už to někde je nějaký rezervační formulář, tak tam odchází nějaký e-mail nebo nějaké jakoby další takovéhle věci, takže jsou tam nějaké jako komplikace, a než se do toho podniku dostane, tak vždycky je pro vás jakoby skoro pohodlnější prostě zavolat, než jakoby si dělat nějakou jako online rezervaci. Pak další taková věc, která tady byla nějaký trend, jsou nějaké jakoby slevové kupony a další jakoby podobné věci, kdy spousta těch slev je vlastně úplně jako vykonstruovaných, jenom aby tam ta sleva jakoby byla, a ve výsledku to vůbec nevede k tomu, že ten majitel jako takový získává ty zákazníky, což by měl být jakoby ten cíl toho slevového portálu, ale získává nějaké jakoby slevové turisty, a zároveň ten zákazník, kterého by to mělo jakoby cílit, tak jakoby pro spoustu těch lidí je ten kupon prostě jako obtížný, nebo prostě to, že bych si měl něco vytisknout, někam to odnést nebo někde předukávat nějaké kódy, tak to se mi jako moc nechce, jo, nebo pak to vede k nějakým takovým jako věcem. Další taková věc je, že když už jakoby jako restaurátor chci toho zákazníka jakoby získat, tak ho chci potom asi i nějak jako udržet. A dneska jakoby jak měřit to, jestli se mi ten zákazník vrací, tak nemám jakoby moc možností. Jako jedna z těch možností je taková, že v tom podniku jako pořád jsem a ty zákazníky znám, a pak jakoby samozřejmě můžu prostě docela dobře jako odměňovat. Pokud tam v tom podniku nejsem a chci je nějak jako odměňovat za to, že se mi často jako vrací nebo nějak s nima lépe pracovat, tak prostě musím použít nějaké jako výhodnostní karty nebo tak, kterých jsou dneska jako desítky, nebo jako každý jich má úplně spoustu, a kdo z vás se jakoby nějak využívá. Jo, je to jakoby dost tristní a je těžký jakoby vůbec potom nějak s těma zákazníkama prostě pracovat. Pak se tam dostáváme k nějakým tím věcem, jakože jsou prostě všude pořád jako fronty a nebo nějaké jako čekání na nějaké jako věci. K tomu, ale aby se tohle všechno dalo jakoby v podstatě v té restauraci jakoby zprocesovat, tak by dneska ten restauratér musel mít jako skoro takový jídlo jako copilot nebo to, protože už teď jsme se dostali na spoustu jako různých služeb, které se všechny musí nějak jako ovládat, a v podstatě by to bylo jako nereálné. Další takový jako problém, na který jsme naráželi, bylo to, že když jsme chtěli to na něco jako napojovat, tak ty pokladny byly velmi často jako starý nebo byly úplně jako offline, takže v podstatě se to nedá v reálném čase s ničím jako propojit. A takže jsme se dostali prostě ve výsledku k tomu, že jsme začali dělat pokladní systém. Od toho pokladního systému, jak my se na ně dneska jakoby díváme, tak je to pro nás nějaký jako informační centrum pro tu restauraci, kde dneska je to prostě jakoby hlavně pokladní systém, a to je ta věc, kterou se od nás jako lidé kupují. A postupně na tom chceme stavět jakoby další služby, tak aby jsme vytvářeli nějakou jakoby platformu, která všechny tyhle služby jako zagreguje. Už se bavíme o nějakých rezervacích, platbách a další jakoby věcech. Takže v podstatě to, co dneska jako Storyhouse jako takové dělá, je, že prodáváme pokladní systém. Což nezní úplně moc cool, ale my se to snažíme dělat nějak jako rozumně. V podstatě,
jakou cestou my jsme si jakoby prošli za tu dobu od nějakého toho začátku, tak v podstatě začínali jsme v roce 2012, na konci roku 2012, s tím, že zhruba jakoby půl roku jsme dělali, jakoby jsme měli různé blogy a spoustu takovýchhle jakoby různých věcí a snažili jsme se dostávat do kontaktu s těma restauratérama a hledali jsme tu službu, kterou vlastně na konci dne budeme prodávat, což z čeho se postupně jakoby vypivotovalo ten pokladní systém, který děláme do dneška. V podstatě pak jsme ho zhruba jakoby rok vyvíjeli, než jsme ho dostali do nějakého stavu, aby se to alespoň dalo dostat jako do první restaurace. A pak jsme začali prodávat. Začali jsme teda prodávat v březnu 2014. S tím, že jsme prodali, si myslím, asi nějakých 7 systémů, nebo jsme tam spíš jako dotlačili, aby to ty lidi aspoň jako nějak začali používat a začali jsme dostávat nějakou jako zpětnou vazbu. Pak jsme nějakým způsobem rostli až jako do června, kdy jsme se jakoby už měli nějaký produkt, který docela fungoval a v podstatě v tenhle moment přicházela nějaká jakoby investice od Jakuba Haverlanta. S tím, že ten následný růst, tady můžeme vidět ty naše první dva kvartály, byl takový, že ve třetím kvartálu jsme rostli takhle, ve čtvrtým takhle a teďko jsme ukončili ten kvartál někde kolem 2 milionů nebo něčeho takového. S tím, že dneska máme zhruba 220 restaurací a kaváren a různých jako provozů. Od té doby, kdy jsme byli dva, tak jsme ušli docela jako kus cesty. Dneska je nás zhruba 35 nebo 35, zhruba kolem 30, je to docela hodně lidí, takže dneska prostě řešíme trošku jiné problémy, než jsme řešili na začátku. Takže v podstatě to, na čem visí náš jako úspěch, co si myslím já, tak je jenom o tom, že máme spoustu dobrých lidí nebo skvělých lidí, kteří jsou pro tu věc nadšený. Na tom si myslím, že bude prostě i nějaký náš potenciální budoucí jakýkoliv úspěch vyset na tom, že prostě budeme mít kvalitní lidi. Takže tohle je ode mě jenom taková výzva, že máme židli i pro vás, pokud vám to dává smysl studovat, nebo že se vám nějakým způsobem líbí, nebo byste s námi chtěli cokoliv dělat, tak budu rád, když mi napíšete na hinek@studios.com a já se vám pokusím odpovědět a budu rád, když se potkáme. S tím, že kam Storius dál směřuje, nebo kam bychom chtěli, aby Storius směřovalo, tak je to vlastně v tom, že dneska se tady pan Babiš baví o nějakých jako registračních pokladnách elektronických, což je pro nás relativně velká příležitost, pokud to bude muset mít jako každý, takže se tomu snažíme jako přizpůsobit a řešíme to aktivně s tím, že si myslíme, že pokud ta elektronická evidence zavede, takže se na konci třetího kvartálu dostaneme za ten kvartál někam k 7 milionům a zhruba kolem, na konci roku bychom měli být někde kolem 1000 restaurací v Čechách. Ten náš cíl ale není v podstatě dobít jenom ten český trh, i když to je pro nás zásadní, aby jsme teď zvalidovali to, že dokážeme ten český trh dobít a že máme prostě jako ten kvalitní produkt, na kterým pořád pracujeme. Ale chtěli bychom prostě jít i do zahraničí, kde vidíme obrovské příležitosti, protože dneska reálně obsahujeme tamhle nějaký ten jako červený bodík, nebo snažíme se obsahovat víceméně ani ne všechny oblasti. Dneska pro nás více jak 50% tvoří Praha. A vidíme velkou příležitost právě v tom produktu a jeho expanzi. To znamená, že ten náš cíl teď aktuálně je prostě dobít do konce roku český trh, své se trochu na té vlně té elektronické evidence tržeb a pak doufám, že se nám podaří s tím produktem jít dál do zahraničí. K tomu už dneska děláme nějaké jako researche, máme vytipovaných nějakých jako 7 zemí a aktivně se snažíme jednat a uvidíme, jakým způsobem na ty trhy budeme vstupovat. A jak jsem začal, kde jsem skončil toho pokladního systému, že vlastně na to koukáme jako na komplexní platformu, tak to teď jsem se k tomu chtěl se trošku jako vrátit, že v podstatě pro nás ta pokladna je jakoby nějaký začátek. Samozřejmě prostě pokud to nebudeme dělat dobře, tak se nikam dál nedostaneme, takže ta pokladna je pro nás jakoby teď maximálně jako fokus. S tím, že doufáme, že se nám na tom podaří potom vybudovat jakoby síť kontaktu. Je to díky tomu, že
ta pokladna je jakoby online, takže se na to dá navazovat potenciálně spousta jakoby dalších služeb. Ať už se bavíme o nějakých jakoby rezervacích, kterými v podstatě díky tomu, že je ta pokladna online, tak my víme, jestli tam aktuálně někdo sedí. To znamená, že vy se můžete v reálném čase podívat na to, jaká aktuální obsazenost stolu v tom daném podniku a hned si ten stůl jakoby zarezervovat. No, takže když jdete v pátek večer s kámošema na pivo, tak prostě máte třeba svých 6 oblíbených jako podniků. Jeden z těch podniků se asi vyberete pro to, že je jako volná kapacita a uděláte si rezervaci a jdete na pivo. Další taková věc, který jakoby můžeme docela dobře čerpat, je nějaký jakoby aktuální menu, protože ten podnik prostě musí mít v pokladním systému zadaný to své meníčko a to je prostě první místo, kde on to jakoby řeší. To, aby to zadával někam dál, už je pro ně jakoby úplně totálně jako sekundární, takže jakoby to, co je v tom pokladním systému, by vždycky mělo být to jako nejaktuálnější a myslím si, že se s tím dá docela dobře pracovat zase proti uživatelům. Další taková jakoby věc, která může být na tom docela dobře navázaná, je nějaká jakoby objednávka klasické jako třeba kávy, kdy tady v Čechách to úplně moc jakoby zatím nefunguje, že prostě jdu, objednám si kávu dopředu, řeknu, že si vyzvednu za 10 minut, automaticky se mi to zaplatí a už tam prostě jenom vyzvedávám kávu a odcházím. Velkou jakoby příležitost vidíme potom taky jakoby hodně v mobilních platbách nebo obecně jakoby v platbách, protože pokud jakoby proti uživatelům se můžeme snažit dělat cokoliv, snaží se to dělat jako Foursquare, Zomato, spousta dalších jakoby velkých hráčů, který dneska mají obrovský peníze narajzovaný, a ten jejich problém je jakoby, že nemají transakci. Jo, to, na čem dneska prostě třeba vydělává Google na tom, že prostě má nějaký AdWords a on vám ukáže, kolik jakoby vás ta reklama stojí a kolik z ní jako reálně vyděláváte. Což ten jakoby restauratér dneska nedokáže, je to pro ně jakoby hodně těžký a to vyhodnocovat, takže vidíme jakoby velkou příležitost v tom tu naši elektronickou pokladnu, která je v podstatě v reálném čase pořád připojená k internetu, propojit na nějaký jakoby váš telefon a umožnit vám přímo v tom podniku, prostě když do něj přijdete, aby to poznalo, že po jakého stolu sedíte, abyste si mohli přiobjednávat, platit, získávat za to nějaký jakoby věnostní body a vybudovat celý ten ekosystém kolem té, my tomu říkáme jakoby digitalizace fyzické reality. Jo, takže o nějakým tom výkonnostním marketingu, aby ten restaurátor to dokázal napřímo vyhodnocovat. A poslední taková jakoby věc, který jsme hodně jakoby otevření, nebo kde vidíme jakoby budoucnost toho našeho systému, je obecně v integraci s dalšíma službama, protože prostě víme, že nedokážeme dělat všechno, takže my prostě dneska se snažíme dělat tu pokladnu a rádi bychom ji otevírali prostě dalším službám. A ať už jsou to rezervační systémy nebo jakýkoliv další, tak jakoby vidíme velkou příležitost v tom, aby si nad tou naší jakoby infrastrukturou, kterou my tady dneska jakoby docela těžce jako budujeme, postavil kdokoliv další právě tu jednoduchou aplikaci a zpříjemnil nějakým způsobem lidem jako život. Jaká je ta budoucnost toho Storios, tak těch jakoby možností, kam to Storios jakoby může jít, je relativně hodně. Obecně my dneska prostě budeme tu infrastrukturu a uvidíme, kam se to jakoby všechno nakonec jakoby dostane. No. Takže to je asi tak všechno v podstatě, co bych řekl. A děkuju za pozornost. Ahoj, dobrý den. Já vás tady vítám, děkuji, že jste přišli. Předem se teda omlouvám, že budu stát tady na jednom místě, protože nemám kapsu, takže musím tady hlídat, aby mi neupadla tady tahle ta krabička, pak už byste mě neslyšeli. Já jsem tady za společnost na talíři, nebo za projekt na talíři, moje jméno je Lucka Pechová. Já jsem předtím, než jsem si začala tuhle tu prezentaci tvořit, přiznám se, že to bylo až dneska, tak jsem přemýšlela, asi to znáte, pokud ještě studujete, tak jsem přemýšlela, jak vlastně mám tady tuhle dnešní prezentaci pojmout, co by vás vlastně zajímalo. Zda vás víc zajímá něco o tom projektu, nebo zda vás spíš zajímá něco celkově jakoby o biznisu nebo o podnikání v IT. Říkala jsem si, že to asi bude tak nějak mix toho obojího. Já jsem zapomněla, co jsem chtěla říct.
Už vím. Když jsem nevěděla, jak mám začít, tak jsem si na YouTube našla přednášky nějakých tady předchozích přednášejících, abych si pro inspiraci pustila, co oni tady říkali, abych třeba nebyla úplně o moc příšernější, než jsou oni, nebo abych vás tady třeba neuspávala podobně. A nevím, jestli jste třeba zrovna tyhle ty přednášky, které já jsem viděla, jste viděli, nebo jste na nich byli, ale překvapilo mě, že zrovna dva přednášející, kteří vám tady v minulosti přednášeli, vás vlastně zrazovali od potenciálního budoucího podnikání. Tak já jsem si říkala, že v tomhle tom se odliším a že já vás naopak k tomu podnikání zkusím namotivovat. Nebudu vám vyprávět, že biznis, ať už v jakémkoliv odvětví, je nějak jako everyday holiday, to prostě asi všichni tušíme, že není. Nicméně v každém případě, dle mého názoru, to stojí za to a zkusím vám tady dát takovou jako obecnou kuchařku, ne doufám Ládi Hrušky, ale obecnou kuchařku k tomu, jak třeba možná to zkusit, nebo jak vůbec jako zkusit začít a ukážu vám, jak jsme vlastně začali my, nebo jak jsem začala já a pak my. Takže od každého trochu. Co je vlastně služba na talíři? Já nevím, jestli vy se před těmahle přednáškama taky připravujete, nebo ne. Já doufám, že je už večer, tak předpokládám, že asi ne. Na talíři je vlastně relativně nový projekt. Jsme na trhu v podstatě 4 měsíce. Můj a mého společníka Pavla Matouška, možná, že kdo se trošku orientuje v tom IT podnikání, tak tohle jméno je docela známé. Na talíři je nová food delivery služba. Jak to vypadá? Tak asi nějak takhle. Ono ve skutečnosti to nevypadá úplně takhle. Oni jsou tam ještě nějaké další obaly, ale na tu fotku to v těch obalech nevypadá tak pěkně. Takže jsme to vyfotili takhle. Jsou to na talíři.cz je food delivery služba, která vám doručí, a to je super, že tady vystoupila kolegyně před náma s tou potravinovou sbírkou, kdy vám doručíme přesně naměřené a navážené suroviny podle určitých receptů. Takže vy v podstatě to, co dostanete, tak skutečně spotřebujete. Eliminujete tam právě to 30% plýtvání jídlem, které je doopravdy prokázané a i sami jsme ho testovali. Dokonce to bývá i o nějaké to procento navíc. Takže takhle nějak to vypadá. Co vlastně nabízíme svým klientům? Klienti si můžou vybrat každý týden v podstatě ze 6 jídel. Nicméně těch 6 jídel si nemohou, nebo aspoň zatím ne, poskládat podle svých představ. Máme takové dva balíčky, balíček Appetit a balíček Gourmán. V každém tom balíčku máte 3 nějaké večeře, vy si zvolíte, pro jaký počet osob byste ty večeře chtěli, nebo můžou to být samozřejmě i obědy, to už vás hlídat nebudeme, jestli budete vařit ráno, v poledne nebo večer. A liší se samozřejmě skladbou, liší se i cenou, liší se cenou proto, protože se liší cena těch vstupních surovin. To je asi logické. Kdo ty recepty vymýšlí, budete překvapeni, není to gurmánský experimentátor, ani nikdo jiný, je to Patrik Bečvář, což je náš odborný guru, velký mladý potenciál české gastronomie, sběratel mnoha ocenění v různých soutěžích, to kuchař roku 2013-2014. On sám všechny ty recepty skutečně připravoval, sestavoval, dokonce je i sám testoval, sám vařil právě při tom, když jsme nějakým způsobem produkovali ty recepty na náš web. No, takže tohle je ten náš produkt. No a jak ten produkt teda funguje vlastně?
My co první, co uděláme vlastně pro ty naše zákazníky, třeba pro vás, tak nejprve připravíme ty recepty. Ty recepty jsou velmi různorodé, nejsou fádní. Asi skoro bych si typla, většina z vás mi dáte za pravdu, že kdo doma vaříte, nebo rodiče vám vaří, nebo rodiny vám vaří, nebo přítel, přítelkyně, tak ty nákupy, nebo ty nákupní košíky, které vy nakupujete a následně z toho vaříte, jsou velmi často velmi podobné. Proč? Právě proto, abyste eliminovali co nejvíce to plýtvání s těmi surovinami, stejně se tomu nevyhneme, stejně opravdu v průměru těch 30% toho jídla končí v koši. My ty recepty sestavujeme opravdu tak, že můžete mít každý den, jeden den Asii, druhý den Itálii, třetí den nějakou českou klasiku a další den zase něco jiného. Aniž byste museli mít doma nesmyslně zaplněnou špajsku, kterou na konci měsíce zjistíte, že polovina z toho již není k použití a musíte to vyhodit, protože už je to zkažené, takže to nemůžete ani odnést právě do potravinové banky. Prostě je to opravdu k ničemu a je to na vyhození. Takže první, co my připravíme, ty recepty, které jsou skutečně inspirativní a jsou to věci, které třeba já ze své vlastní zkušenosti můžu říct, že úplně upřímně dopředu bych si třeba nevybrala, dopředu bych si třeba neřekla, že zrovna třeba máslová ryba s hráškovým pyré je to, na co bych prostě teďko měla chuť. Je to o tom, že vůbec jakoby nejsme zvyklí zkoušet nějaká netradiční jídla nebo jídla z opravdu i exotických surovin a nejsme zvyklí ani taková ta klasická jídla vařit z opravdu pořádných surovin. Takže to je vlastně první krok, který my uděláme, že připravíme ty recepty. Ten recept potom v reálu vypadá nějak takhle. To vlevo je přední stránka, to vpravo je zadní stránka. Ty recepty jsou sestavené tak, aby, doufám, že můžu použít to slovo, aby byly jakoby blbovzorné. Tím není jakoby útočeno jakoby na nějaký inteligenční kvocient někoho, ale spíš na to, že spousta lidí třeba nevaří, protože se na to necítí, nebo protože si myslí, že je to něco strašně těžkého, nebo nevím, prostě, nebo se třeba stydí, že by to pokazili. Ty recepty jsou opravdu sestaveny tak, aby to každý z nás tady, jak jsme, zvládnul a ještě ke všemu bychom to měli zvládnout zhruba všichni tak nějak stejně, jo? Že jakoby ten výsledný produkt by měl vypadat, samozřejmě to se nestane, ale zhruba. Na přední straně toho receptu máte vlastně vyfocené to jídlo, jak by mělo vypadat na konci, máte tam seznam surovin, ještě ty jednotlivé suroviny vyfocené a potom vlastně po tom, co zákazník otočí ten recept, tak tam je v několika krocích podrobný návod, jak vlastně postupujete v té přípravě toho jídla. No. Co uděláme jako druhý krok? Nakoupíme za vás a za naše zákazníky kvalitní ingredience. Ono, člověk potom, jakmile získá tu zkušenost, tak zjistí, že není karbonára se slaninou jako karbonára se slaninou, že každá ta slanina udělá úplně jinou práci v tom jídle a že ve finále stačí opravdu použít jenom pár obyčejných kvalitních surovin, nějak to jakoby hodit dohromady na pánev a že je z toho opravdu jakoby kvalitní jídlo a gurmánský zážitek, za který se fakt nemusí nikdo stydět. Co je výhodou samozřejmě je to, že končí čas strávený v supermarketu spocený čelo, když tlačíte nákupní vozík a stojíte frontu a nebo když pobíháte mezi 20 regálama a scháníte prostě tu poslední surovinu, která vám ještě chybí k tomu, abyste uvařili vlastně to, co máte. A navíc se vám ještě taky nestane, že občas něco zapomenete. Nevím, jestli se to někomu z vás stává. Mně se to dřív stávalo docela často. No, k tomuhle tomu jsem trošku zmiňovala na začátku. My všechny ty suroviny přesně odvážíme a odměříme. Co to znamená? Na nějakou třeba vietnamskou kuchyni potřebuju 15 ml sojové omáčky nebo rybí omáčky nebo něco podobného. Jelikož to není jakoby úplně běžná ingredience, kterou já bych třeba v
teď jsem chtěla říct v Credence, ve Špajzu měla, tak samozřejmě já pokud bych se rozhodla, že něco takového uvařím, tak prostě musím jít a koupit prostě tu litrovku. Dobře, tohle to je zrovna třeba věc, která mi třeba i rok vydrží otevřená v lednici, ale jenom abychom si představili, k čemu vlastně jakoby to přesné odměření těch surovin je. Můj přítel by vám třeba potvrdil, že já jinak, pokud bych neměla ty suroviny takhle odměřené a odvážené, tak přestože vařím pro dva, tak většinou navařím pro 8. Pak to má samozřejmě následky, že jo? Je mi to líto vyhodit, takže člověk toho sní víc, než by potřeboval, což taky není úplně žádoucí. Takže prostě to má opravdu těch efektů je strašně moc. Od toho šetření prostě přes nějaký estetický finální efekt až po to, že ušetříte prostě opravdu místo ve Špajzu a třeba i životní prostředí a prostě to jídlo nebudete vyhazovat. No, nakonec, jak jste viděli na začátku tu krabici, tak nakonec se to prostě všechno krásně nabalí do obalu, tak aby to jídlo podle samozřejmě všech norem vydrželo tu dobu, kterou deklarujeme a doručujeme to klientům tam, kam si určí, domů, do kanceláře, používáme chladící vozy, dodržujeme teplotní řetězec, takže jídlo vám dorazí v té správné teplotě, tak abyste si ho mohli jenom uložit do lednice a následně večer začít vařit podle postupu. No, co vy nakonec uděláte, když si to převezmete, uvaříte to a sníte to. Co je další výhodou, že průměrná doba přípravy toho jednoho receptu je 30 minut. Záměrně uvádím průměrná, protože jsou tam i recepty, které zvládnete za 15 minut, jsou tam i recepty, které jsou trošičku delší. Nicméně ne vždycky obtížnost toho receptu rovná se delší příprava. To je různé. Někdy zkrátka je to úplně jednoduché, ale jenom je třeba potřeba něco 15 minut dusit a nic s tím nemusíte dělat, je to úplně easy. Takže stačí uvařit a sníst. No a to, co jíte, je skutečně tak, že si každý den doma můžete užít opravdu jakoby gurmánský zážitek, který je ale bych řekla takové jakoby lepší restaurace. Jo, je to, není to tak, jako že když se rychle přes oběd běžím najíst někam za 100 třeba, nebo spíš si objednám order třeba za 130. A teď mi to vypadlo, asi jsem sehla. Tak jo. No a na co samozřejmě český zákazník nejvíc slyší, tak zaklínadlo je ušetříte. A i to my samozřejmě komunikujeme, protože skutečně ty naši zákazníci ušetří první samozřejmě peníze, čas a nějaký stres. Peníze, to se vždycky všichni hrozně divějí, jak je to možné, dostaneme se k tomu později, až se budeme bavit o ceně. Tak skutečně, pokud byste si ty recepty od nás ze stránek vytiskli, dojdete si je nakoupit, připočtete si ten čas, který strávíte v tom supermarketu, započítáte do toho cenu těch surovin, tak vyzkoušejte to třeba, doporučuji, uvidíte sami, budete moct porovnat tu cenu. No, takže tohle to bylo k tomu produktu, co to vlastně služba na talíři je. A teď bych vás chtěla provést vlastně tou cestou, jak vlastně vzniknul ten nápad, kde se vzal, co nás potkalo na cestě k úspěšnému spuštění toho projektu a kde jsme teďko. Na začátku byl nápad. Pavel Matoušek přišel jednoho dne na poradu a přišel s tím, že má super nápad, protože jak neustále čte o těch zahraničních startupech,
a jeden food delivery projekt už spolu provozujeme. Takže by tam byly skvělé synergie, bezvadně to funguje, nic takového tady na našem trhu není. Ten online trh toho jídla se neustále rozrůstá, je tam velký jakoby potenciál, takže jsme si nějakým způsobem udělali takový nějaký jakoby průzkum a zhodnocení a plán a tak dále a řekli jsme si, že toho půjdeme. Samozřejmě jsme se inspirovali v zahraničí, možná třeba někdo z vás viděl nebo slyšel třeba americký Blue Apron, nebo v Rakousku funguje Kochabo, ve Švédsku, ve Velké Británii funguje spousta projektů tohoto typu. Ono není úplně někdy vždycky jakoby nutné vymyslet úplně ojedinělý nějaký nápad a prorazit tak díru do světa. Někdy stačí prostě dělat obyčejné věci neobyčejně dobře, a nebo se prostě zkrátka v rámci samozřejmě limitů inspirovat třeba v zahraničí nějakými úspěšnými projekty, takže to třeba možná i třeba návod pro vás, pokud třeba tápete nebo hledáte nějaký svůj business nápad nebo business plán. Pár týdnů potom, co jsme zahájili přípravy pro spuštění našeho projektu, tak přišel na trh projekt Vaříme.cz. Zaznamenali jste někdo loni v únoru spuštění? Tady, vy jste odborníci, to je jasný. Přišel na trh Vaříme.cz. Tak nejprve to bylo malinko zklamání, protože jsme si říkali, tak nebudeme první. Na druhou stranu jsme si potom říkali, tak to nevadí, ono zase úplně jako být sám na tom trhu, pak musíte všechno odřít a všechno zaplatit a ten trh sám edukovat, takhle to zaplatíte napůl třeba s někým jiným. Nicméně, nevím zase, jestli víte, ale Vaříme.cz vlastně v červnu nebo na přelomu května června oznámili ukončení toho projektu. Což zase dva takové pocity. Najednou tam si říkáte, tak fajn, tak zbavili jsme se konkurence. Na druhou stranu si říkáte, tak to je průšvih, jdeme do něčeho, co prostě někomu třeba nefunguje. Naštěstí kluci majitele Vaříme.cz jsme se nějakým způsobem propojili přes sociální sítě a sešli jsme se. A začali jsme se trošku bavit a v podstatě jsme zjistili, že ten jejich business model byl trošičku jiný, než plánujeme my. Vaříme.cz, já jsem sama byla tady, se přiznám, jejich klientkou a moc mi to vyhovovalo. Vaříme.cz měli ten nápad postavený tak, že jako e-shopově. To znamená, že jste si mohli objednat třeba jedno jídlo z 9, jednu porci a nechat si ho domů zdarma dovést. U toho jídla tam nikdy nemůžete pracovat s úplně moc velkou marží. To prostě ten trh na to není, prostě u jídla se většinou prostě funguje s marží do 20, maximálně 30% u nějakých specialit. Tak v podstatě ta marže jim nepokryla ani ty náklady na tu dopravu a měli od začátku velmi vysoké fixní náklady, protože automaticky od začátku počítali s tím, že se z toho stane do 4 měsíců obrovský trend a měli vlastně nastaven bod zvratu na 15 000 objednávkách denně. Jo, to znamená, že aby pokryli alespoň vlastně fixní náklady, tak by museli mít 15 objednávek denně, což se teda nestalo. A my, jelikož jsme s nimi vedli několik jednání, tak jsme část vlastně toho jejich projektu odkoupili. Už jsme ho nekupovali jako celý, protože už jsme měli nějaké nebo spoustu věcí svých vymyšlených, zadaných, udělaných jinak. Nicméně část věcí, jako byla databáze, fanoušci z Facebooku, recepty, hlavně zkušenosti, statistiky nám kluci ukázali a tak dále. Takže poučili jsme se nějaký chyb. Některé věci už jsme dopředu tak udělat nechtěli, některé věci nám hodně pomohly v tom, že jsme se jim vyhnuli. Trošku jsme přiohnuli ten biznisový model vlastně na základě jejich zkušeností. Takže přesto, že jsme jim to samozřejmě zaplatili, tak i tak jsem jim vděčná za jakoby opravdu cenný rady právě k tomu projektu.
Co tam, proč vlastně, jak je možný, že oni vlastně jakoby měli ty vysoký fixní náklady a my jsme s nima nepočítali, bylo právě to, že oni opravdu jakoby od začátku stavili ten projekt jako sami. My jsme už od začátku počítali s tím, že využijeme spousty synergií, které právě už máme v jiném food delivery projektu. K těm synergiím se zase ještě dostanu, až vám zkusím něco poradit. No. Jak to pak to bylo? Pak jsme vlastně od koupě domény jsme prošli prostě dlouhou trnitou cestu, kde jsme bojovali samozřejmě zejména s byrokracií, zejména právě s předpisy, které má naše hygiena, které úplně nesouvisí s tím, ani jak je to jídlo moc kvalitní, ani zda ho skutečně udržujete tak, jak má, aby bylo čerstvé. Některé ty věci jsou skutečně takové, že se člověk musí jakoby už dopředu obrnit trošku trpělivostí a počítat s nimi a dopředu si zjistit, co s tím vlastně bude dělat a už dopředu ten projekt stavit tak, aby se těmhle tím nejzásadnějším problémům a komplikacím vyhnul. Co jsme v podstatě jakoby věděli, že budeme muset začít sami budovat ten trh, že tady prostě nikoho nemáme, že tady prostě není žádný hype, žádná vlna, žádný konkurent, s kým jsme se prostě svezli. Takže i takhle jsme ten projekt v podstatě od začátku stavěli. Co doporučuji určitě i vám, pokud se budete pouštět do jakéhokoliv podnikání, určitě nepodceňujte projektové řízení. A to, abyste se z toho nezbláznili. Dneska už, nebo já třeba mám dobrou zkušenost, využívám takovou aplikaci na projektové řízení Trello, ale je jich mnohem, mnohem víc. Takže chodíte domů prostě s čistou hlavou, i když toho máte strašně moc a prostě vám nezačne za pár měsíců z toho všeho úplně přeskakovat. Takže nějakým způsobem jsme se prostě prokousali až k tomu spuštění. S tím, že co jsme věděli, že bude nejdůležitější odladit, je produkt. Na to určitě myslete, pokud zase budete nějakým způsobem sami plánovat jakýkoliv podnikání, ať už to bude v jídle nebo v něčem jiném, tak ten produkt je v podstatě základ všeho. Zákazník už dneska nevnímá jakoby kvalitu toho samotného produktu jako něco nadstandardního, to už se považuje nebo to už se bere v podstatě jako default. V podstatě dneska už zákazník očekává jakoby kvalitu jako celkového toho servisu, celkové té služby. To znamená, určitě nepodceňujte zákaznický servis. Rozhodně se nehruďte z toho, že prostě něco není perfektní, protože nikdy nic nebude perfektní, protože i když vy si to perfektně naplánujete, tak vždycky do toho vstupuje potom další lidský faktor a těch lidských faktorů je tam prostě spousta. A prostě vždycky se něco s prohnutím posere. A není to, že by to bylo jednou za čas, je to prostě furt jakoby něco k řešení, ale fakt je důležité se z toho nezbláznit a důležité je pořád myslet na to, že každý ten problém má nějaké řešení. Stejně tak jako vyladit ten produkt nebo nabízet zákazníkovi kvalitní produkt neznamená, že po každý je každý spokojený, že po každý prostě je všechno úplně 100% perfektní. Důležitý je přivést toho zákazníka k tomu, aby když je to perfektní, aby vám to řekl, aby když to není perfektní, aby se vám to nebál říct a aby vy jste dokázali to s ním odkomunikovat, abyste mu dokázali nabídnout náhradu, abyste se mu dokázali rozumným způsobem nějak revanžovat nebo omluvit a abyste s tím zákazníkem nestratili kontakt i po tom, co třeba s něčím není spokojený. No. Určitě, co doporučuji, si ten produkt, který třeba chcete spustit na trh, si otestovat dopředu. Ono totiž, jakoby postavit třeba nějaký biznis, dát do toho několik milionů investici a potom třeba zjistit, že úplně to není to, co ty zákazníci chtějí, není úplně dobře. Doporučuji třeba, je tady někdo, kdo se chystá do gastropodnikání z vás?
pár vás je jenom. Doporučuju ten produkt, který nevím, co zrovna třeba vy máte v plánu, ani nevím, jestli to třeba ještě tajný, nebo není to tajný. Ale doporučuji ten produkt otestovat předem, než do toho nasypete nějaký horentní sumy. Doporučuji třeba, nevím, teď si vymyslím, třeba jste se rozhodla, že budete prodávat třeba demiglas, protože je to výborná omáčka, ale doma to trvá 24 hodin si ji připravit, potřebujete jenom trošku a tak dále, a tak dále. Tak neváhejte, zkuste si třeba jenom objednat třeba stánek na farmářských trzích, nebo zkuste se zúčastnit Appetit pikniku, kde oni poskytují v podstatě těm vybraným projektům stánek zadarmo. Vyzkoušíte si to, vyzkoušíte si vůbec, jestli byste byli schopní prostě vůbec v tom provozu fungovat. 5 minut. Dobře, tak já přeskočím 50 slidů. Tak jo. Naštěstí jdeme potom ještě do té restaurace. Jo, dobře. No, vidíte, to já jsem se bála, že toho mám málo. Tak. Tak začkejte, tak já musím rychle vybrat to, co je nejdůležitější. No, takže prostě produkt otestujte. Důležitý, stanovte si cenu. Už dopředu, když budete ten produkt testovat, tak stanovte si cenu, do který prostě cena nerovná se cena vstupních surovin. Stejně tak, jako tržba není zisk, tak prostě nikdo nemůže posuzovat prostě cenu finálního produktu podle cenu té vstupní suroviny, což bohužel někdy slýcháváme tady na našem českém trhu, nebo možná mi tady dá kolega z Ordru zapravdu, nevím, možná ne. Je to složitý. Cena je fakt zaklínadlo. Ukažte těm lidem, nebojte se tu cenu si obhájit a ukažte jim, že ten váš produkt tu cenu fakt má. Velmi, jakoby fakt to pomůže. My jsme třeba na začátku udělali takovou soutěž, ve které jsme rozdali za strašně moc peněz vouchery, protože každý, kdo se té soutěže zúčastnil, tak dostal od nás to týdenní menu zdarma, včetně dovozu. A podmínkou bylo, že si vytiskne ty 3 recepty, které zveřejníme, dojde si na nákup, uvaří to, pak nám pošle účtenky, kolik ho to stálo a napíše nám, kolik minut s tím strávil tím nákupem. A my vlastně tu krabici, kterou my prodáváme za 899, tak ty lidi v průměru ty suroviny si nakoupili asi za 813 a strávili s tím 80 minut času. Takže potom na otázku, kolik by tohle ta služba měla od nás stát, tak odpovídali, že asi 1000, ale my ve skutečnosti prodáváme asi o 12 nebo 15% prostě levněji. Ale je to o tom, že musíte dát tomu člověkovi nějakým způsobem si uvědomit, že za co vlastně jakoby platí, jo. Tak musím to zkrátit, tak už vám k tomu nic říct nemůžu prostě, no. Teď už vám prostě tady řeknu vždycky jenom jednoslovně. Určitě efektivní marketing, jenom zase vypíchnu. Určitě, jestli máte nějakou databázi nebo jakoby dokážete si nějakou vytvořit, vytěžujte ji a vytvořte si nějaký opravdu jakoby funkční CRM systém. V tom jídle to funguje strašně dobře. Systémy Doporuč a Získej nám fungují strašně dobře. Sociální sítě fungují hrozně dobře. Potom různé takové ty pobídky, že když si dáte nějakou podmínku, že když se vám někdo neobjedná nějakou dobu, tak mu pošlete jednu pobídku, když na ní nezareaguje druhou, třetí a chytnete ho zase zpátky, tak to jsou v podstatě jakoby monetizovat toho stávajícího klienta je mnohem levnější, než lovit toho novýho. Nemůžu vám už k tomu nic víc říct, protože už mám podle mě tak 2,5 minuty jenom. Jo. Fakt si ověřte ty své hypotézy před těma největšíma, před jakoby těma hlavníma investicema. Zkuste ten váš produkt prodávat na nějakém prostě minimu. Co si myslíte, že je možný prostě něco vytvořit a nějak to zkuste to prodat, nějak to naceňte a zkuste právě třeba konkrétně u toho jídla to, co jsem říkala. Většinou to vyzkoušení bude samozřejmě asi v offlineu, přestože třeba vy budete chtít podnikat v onlineu, tak to otestování bude v offlineu, ale v offlineu jsou taky lidi. A dokonce podle statistického úřadu jakoby utrácejí lidi v offlineu zatím ještě furt mnohem víc než v tom onlineu. Takže naopak vůbec se nebojte ty lidi v tom offlineu testovat. Důležitý, to jsem si neuklikla, jsou lidi. Pokud to v začátku třeba většinou člověk začíná sám nebo s někým, ale nepodceňujte ty lidský zdroje.
konkrétně u toho IT podnikání, absolutně nepodceňujte rozhodně web developery. Mít super web developera je dneska nadlidský úkon, když ho najdete, tak prostě zaříte, aby se vás, nějak do vás zamiloval, aby vám už nikdy neodešel. Je to strašně, strašně důležitý. Pokud chcete podnikat v offlineu, tak web developera třeba nebudete až tak nutně potřebovat. Určitě investujte do těch lidí, do jejich rozvoje, do zákaznického servisu. A nezapomínejte, že úplně všechny problémy jsou řešitelné. Že každý průser, ze kterého se v tu chvíli hroutíte, já to musím říkat samozřejmě sama sobě, tak prostě není tak horkej. Dá se to řešit a úplně i to, co si myslíte, že nemá řešení, tak prostě řešení má. Jenom je prostě potřeba se trošku nadechnout, podívat se na to s nadhledem a jít dál. Čísla, jenom v rychlosti. Jelikož náš bod zvratu právě díky těm synergiím, díky tomu, že většinu věcí zatím outsourcujeme, tak je poměrně nízko. Takže na bod zvratu jsme se dostali už letos v lednu, vlastně po nějakých 2 měsících po spuštění. V tuhle chvíli máme počet registrovaných na webu přes 5 000 reálných zákazníků, který nakoupili asi 1100, ale objednávek máme 1500, to znamená, že ty zákazníci ty objednávky opakují. A já jsem se na to koukala, oni to nejsou úplně opakované objednávky, oni si objednali rovnou víckrát, ale ne všichni samozřejmě. Konverze je poměrně slušná, už jsme se dostali jako za poslední měsíc na 1,79, na začátku tomu tak nebylo, proto vlastně hlavní kampaně budeme spouštět až teďko po Velikonocích, protože jsme měli spoustu problémů a spoustu chyb a na webu spoustu věcí, které nefungovaly, takže ty konverze ty odlaďujeme v podstatě jakoby každý den a teď jsme s nima už jakože spokojení. Náš cíl do konce roku, chtěli bychom mít měsíčně 1500 objednávek. Věříme tomu, že se nám to třeba i povede, protože zatím se plánu držíme nebo ho mírně přeplňujeme. Takže tak. No. No a teď tu kuchařku, to já už nestihnu vám vůbec říct. Co? No, možná jenom v rychlosti. Poslední 2 minuty. Proč podnikat nebo nepodnikat třeba? Proč podnikat v gastru? Jídlo je fakt obrovský tržní potenciál. 25% výdajů všech domácností jde na nákup potravin. Je to hned druhý místo po bydlení. To znamená, je tam prostě obrovský množství peněz. Jak v offlineu, tak v onlineu. Jsou tam velké bariéry vstupu do odvětví, který, když víte jak, tak je můžete překonat. Jsou drahé technologie, jsou tam obrovské investice. Dneska už existuje něco jako Chef Starter, o tom možná Jakub, nevím, jestli vám něco řekne, sdílená kuchyně, kde všechny tyhle investice už někdo jiný za vás zaplatil a vy v podstatě si platíte jenom nájem, jenom to, co vy využijete. To znamená, že najednou z fixního nákladu, kde musíte platit nájem, leasing nebo případně vstupní investice za kuchyni, lidi a tak dále, tak se vám stává variabilní náklad, který samozřejmě záleží na tom, kolik lidí se od vás objedná, tak uměrně tomu potom vyplatíte. Takže tak. No a koho jídlo baví, tak toho bude bavit samozřejmě i jeho práce. Proč gastro online? To jsem možná ještě neřekla. 500 miliard ročně se prodá v České republice potravin. Takže i promile může být prostě pro většinu z nás jako hodně zajímavý. A pozor, v současné době online prodej potravin tvoří jenom 2% z téhle obří sumy. A to číslo hodně roste a 100% bude růst i nadále. To znamená, že a bude růst na úkor právě pravděpodobně toho offline. To znamená, že v online gastru je v tuhle chvíli určitě obrovský potenciál a myslím si, že by bylo super, kdyby někteří z vás byli taky při tom. No a pak jsem tady měla 20. a to už vám neřeknu, protože to už bych asi vás tady zdržela moc, tak kdo bude chtít, tak v kopitu vám ho přečtu. Tak já vám moc děkuju, omlouvám se, že jsem to takhle protáhla, nečekala jsem to, ale to já se vždycky takhle rozmluvím a pak už nevím, kolik je hodin. Tak ahoj, já jsem Jakub, jsem jeden ze spoluzakladatelů Order.cz a v současné době mám vlastně i na starosti provoz celého tohohle projektu. Chtěl bych vám dneska říct, co vlastně děláme,
jak jsme začali, proč jsme začali, a pokud někdo z vás o Orderu nikdy neslyšel, tak to pro vás bude i něco nového. To jsem se chtěl zeptat hnedka na začátku. Kdo z vás nikdy neslyšel o tom, co je to Order? Jo, já jsem si to myslel, takže první poslání tím bude splněný. Chtěl bych tak nějak vysvětlit, proč jsme si dovolili se nazývat nejrychlejším rozvozem jídla. Ona je to jako pravda, ale mám proto jako opravdu, ale mám proto i určitý důvody, proč si zatím můžeme stát. Já bych začal nejdřív tím, že jsem četl teď nedávno takovou zajímavou debatu nad tím, jako co je to startup. Jestli je startup úplně každá firma, která má 2 zaměstnance a dělají to někde v garáži, anebo jestli to má ještě nějaký další parametry. Ty parametry tam byly v té diskuzi propíraný, ne úplně každý s tím souhlasil, ale jeden, co se mi líbil nejvíc, byl ten, že by startup měl vlastně přinášet nějaký reální užitky lidí a zlepšit služby, které využívají, a přispět vlastně ke zlepšení jejich života. Takže je to vlastně úplně i stejný začátek, jako byl v našem případě, kdy my jsme si řekli, že existuje tady nějaký problém a chtěli bychom najít řešení, jak by lidi se mohli trošku jinak stravovat. Je hodně problémů, který vlastně musíte každý den řešit, ale ne úplně každý je potřeba, aby nakonec ten výsledek nějaký přinesl. Když dám příklad, třeba někdo vymyslel Spotify, někdo vymyslel streamovanou hudbu, a přitom jako lidi by asi žili i bez toho, že budou mít pořád, nebo takhle, nepotřebovali by to. Mohli by mít pořád 1000 MP3 v mobilu, v počítači, a to, že to je takový lehce nepohodlný, asi by to přežili, nebo by prostě hudbu neposlouchali. Ale jsou tady problémy, které řešit musí, ať chtějí nebo nechtějí. Jako, když máte hlad, tak nejde prostě říct, jako kašlu na to, já to řešit nebudu, ono se to nějak zařídí. Jako nezařídí prostě, a nebudete žít jako jenom o trošku méně spokojený život, jako když nebudete jíst. Takže jsme říkali, když tohle každý člověk musí řešit několikrát denně, kolik je těch způsobů, jakým způsobem se to dá vyřešit. My jsme našli 3 způsoby, jak můžete bojovat proti hladu. Jako, když někdo vymyslí 4. nebo 5., tak mu dám víc než jedno jídlo zdarma. Jako, prostě my jsme fakt nepřišli na další. A pokud je to nějaký zásadní, tak fakt budu rád, když mi potom řeknete, ať už tady nebo v Kopitu, co si myslíte. Takže první, jak můžete bojovat proti hladu, je, že si uvaříte. Nebo si objednáte balíček Gurmán nebo Apetit a máte to taky. Tady je jeden velký problém, a to je třeba problém můj, že u mě to vypadá takhle. A prostě já jako vařit nemám čas, mě to nebaví, a spíš je to ten čas. Ale pořád je to jakoby varianta, která dřív byla rozhodně nejrozšířenější, lidi se vařili, a asi to jako bude i tak dál pracovat, ale lidi ve městech jsou zvyklí spíš to řešit jinak, nebo nemají ten čas, takže tady si myslím, že tenhle ten problém je třeba lehce na ústupu. To je prostě ta první varianta. Varianta 2 je, že půjdete do restaurace. Tady už jsou 2 další problémy, kromě toho, že se vám třeba nechce. Tam je první věc, že do té restaurace musíte dojít, takže ztrácíte čas prostě tím, že někam jdete. Když už tam přijdete, tak musíte počkat, než vás obsloužej. A přichází další zásadní věc z mýho pohledu, a to je něco jako jídelní lístek. Tohle je taková jakoby horší varianta. Jsou ještě mnohem horší, ale jsou i lepší. Jako musíte se rozhodnout, co si dáte. Já třeba to nemám rád. Já mám rád hospody nebo restaurace, kde dostanu 4 jídla na výběr a vím, že to jsou fakt super jídla. Ty, když si dám jedno z nich, tak to bude super, a když jich tam bude 150, že máme 30 salátů, 20 hotovek, 20 minutek, já jako úplně nevím, no, to asi nebude čerstvý, nebude to fajn, takže mě to vadí a to rozhodování mě brzdí. Myslím si, že by to mohlo jít líp. Třetí, poslední, hodně populární a čím dál tím víc populárnější možnost je, že si to z té restaurace objednám. Já tady mám takový příklad, jako budete ty screeny znát. Jako nic proti Dáme jídlo, je to prostě služba, která dělá něco úplně jiného než my. Dělají to dobře, jsem rád, že to dělají. Používám to taky, protože Order není prostě 24 hodin denně, každých 7 dnů v týdnu. Takže já jsem si to tady vzal jenom jakoby takový nástřel toho, jak to může fungovat, a víceméně si tím chci i pak nahrát trochu na smeč, abych ukázal, jako, že to děláme trochu jinak.
nebo líp, nevím. Tohle je jakoby, si myslím, první věc, co každý řeší, když přijde. Řekněte mi, že to není pravda, nebudu vám věřit. Prostě koukáte, za jak dlouho to přijde, kolik bude stát rozvoz a spoustu variant, jakoby, že pizzu, burger nebo něco dalšího. A tady je jako problém, pokud jste nedostali hlad zrovna teďka a nebyli jste jako před 75 minutami rozhodnutý, za 75 minut dostanu hlad, tak jako máte problém a budete ten hlad mít mnohem díl. Takže tohleto je problém, pro mě teda. Když už si vyberete tu restauraci, tak jo, jako kterou? Máte možná svoje oblíbený, ale nejsem si úplně jistý, jestli vždycky se dostanete do té oblasti, kde ta vaše zrovna rozváží. Takže koukáte na to, jestli ta restaurace je pro mě dobrá, není dobrá. Když to teda proběhne a vy si tu restauraci vyberete, je tam úplně ten stejný problém, jako když ten jí fyzicky prostě. Je tam toho mraky. Jo, zase tady, já nevím, tady mají 10 sekcí, v každý mají 10 variant. Je to super, jako já ten výběr neodsuzuju, jako je to dobrý, ale já nevím. A teďka vy jste chvilku přemýšleli nad tím, do který restaurace nebo z který. Teďka tady vybíráte, co si dáte. A to jsou minuty, které se přičítají těm 75, takže hlad budete mít zase mnohem díl, jako a prostě bude to nepříjemný a bude hůř. Protože v momentě, kdy jste prošli celý ten objednávkový proces, tak někde v nějaký restauraci jim to řeklo, hele, tady si chce někdo objednat jídlo. A teďka vy si ho chcete objednat v době, kdy všichni ostatní jedí třeba ve 12 hodin a jsou v té restauraci. Takže tam kuchař má prostě udělat 30 jídel a pak najednou mu řekne, a ještě chce taky nějaký Kuba prostě si dát jídlo na rozvoz. No tak na toho já kašlu, protože já tady mám 50 lidí v hospodě a těm prodám ještě dezert, kafe, ty mě přinesou peníze, ale ten na tom internetu, ten už si jako neobjedná za 5 minut ještě kafe. Takže oni vám to jídlo dodají, ale bude to chvilku trvat. No a vy mezi tím máte zhruba 75 až 150 minut dalších, kdy o tom můžete přemýšlet, jestli teda jako hlad budete mít dál nebo nebudete. Ale vždycky ve finále to jídlo dostanete, akorát to prostě nebylo úplně příjemný. Čas, potřeba se rozhodovat a je to prostě něco, co se musí plánovat, ale ten hlad jako nenaplánujete a když ho máte, tak ho chcete hned vyřešit. Takže ve všech těch třech variantách, jak to řešit, jsou nějaký problémy, které se dají zlepšit. Pokud startup nebo nějaká nová služba má zlepšovat lidem život, tak by měla v těchto těch třech variantách, jak to řešit, najít věci, které by se zlepšit daly. Takže když si vezmeme, jakoby, co by se zlepšit dalo. Je tam spoustu věcí komplikovaných. Tam se dá zjednodušit mnoho věcí a jako pokud už něco budeme zjednodušovat, tak zjednodušit úplně všechno. Prostě podle mě, co se dá zjednodušit, tak ať to je udělaný. Rozhodovat se za zákazníka. Já jakoby nejsem v tomhle úplně přikloněnej tomu, že zákazník náš pán a že by měl mít jakoby až moc té volby. Já si myslím, že to kolikrát je nepříjemný a ty lidi to zdržuje. A věřte mi, že když tomu člověku na výběr nedáte a vy myslíte to za něj, tak vám v mnoha případech může poděkovat, protože mu ulehčíte život částečně. Takže rozhodovat se za zákazníka a dát mu už hotový řešení. A potom ty věci, které jakoby jsou tady hodně zmiňované, je ta rychlost, že prostě potřebujete ten hlad řešit hned. No tak teda zamakat na té rychlosti a kvalita. Třeba na tom dáme jídlo nedělá svůj službu špatně, oni to dělají skvěle, ale hold tam mezi vámi, nebo takhle, oni jsou mezi vámi a tou restaurací a ta restaurace to může tam třeba udělat špatně a vy se objednáváte po každý podle jiných parametrů od někud jinut. Dáme jídlo vám to samozřejmě nějakým způsobem bude vždycky moc kompenzovat, když bude něco špatného, ale zase vy už nevíte, jakoby, kdo je na tom druhém konci. Takže pokud bychom my chtěli zákazníkům dávat jídlo, tak oni budou vždycky vidět, my vám to prodáváme, my to vaříme, my jsme ten garantí kvality, takže k té rychlosti přidat i kvalitu, že rychle přivezeme něco dobrýho. Že to nebude prostě hamburger, co jsme koupili někde na rohu a jenom vlastně rozvážíme práci někoho jiného. Takže tyhle tři věci jsme si řekli, že bychom zkusili zapracovat do toho konceptu rozvozu jídla a snažit se zlepšit celý to flow prostě toho, jak jsou lidi zvyklí si objednávat. A na tomhle jsme postavili order. S tím, že to jídlo je jenom jedno. Jako je to hodně přísný a je to hra prostě na to ber nebo nech bejt. Jako víme, že tady v tomhle jsme naše slabina a chtěli bychom, aby ty jídla byly třeba dvě nebo tři. Když tady je burger, tak fajn, ať je druhá varianta třeba bez masí jídlo, ale
jak to říkala i Lucie, postupně. Jo? Zase nemůžeme nahajerovat 20 kuchařů, mít obrovskou kuchyň, takže teďka děláme jedno jídlo, třeba bude potom dál ještě nějaký jiný. Takže výběr je eliminovaný prostě na jedno jídlo. Chci, nechci. Pokud nechci, tak jdu jinam, ale vím, že zítra třeba už tam je jídlo, který mě může vyhovovat. Takže výběr v restauraci absolutně zjednodušený. Když půjdu dál, tak už tam je rovnou ten kurýr. Tam chybí úplně ten bod toho, že to někdo vaří, protože ty jídla už jsou uvařený, ten kurýr je má v tomhle kole uvnitř, ty jídla jsou teplý, čerstvý, jezdí si neustále do kuchyně pro čerství a on už číhá někde ve městě, takže nemusí jezdit do restaurace v momentě, kdy si objednáte. A potom od toho momentu, kdy jste si vy objednali, k tomu, kdy on vám to předá na té ulici, je opravdu ta doba v minutách, protože odpadá úplně všechno, co by se dalo. Když jsme začínali, tak jsme hnedka z začátku chtěli vědět, jakým způsobem to vnímá ten kurýr, protože to je ta nejdůležitější postava v celém tom řetězci. My jsme na začátku toho projektu získali skvělého partnera, což je Messenger, kterého jsme oslovili s tím, jestli by nám v tom projektu chtěl pomoct, protože jsme si říkali, že je to asi nejlepší kurýrní služba v Praze. A oni z toho byli nadšení, dřív dělali už něco podobného, jezdili pro jídlo teď, ale ten koncept byl víceméně postavený na tom, že oni si u nich outsourcovali ten rozvoz a ani pro jednu stranu to nebylo až tak výhodný a nebyl to jejich hlavní fokus, takže nakonec se rozhodli, že to budou muset ukončit. V té spolupráci s náma byl rozdíl ten, že my jsme si nastavili jasné hranice, jak spolu budeme spolupracovat a oni se nebáli do toho projektu vstoupit i částečně jako partner. Takže teďka bych vám tady, jestli to povede, pustil video, jak třeba vypadá to z pohledu kurýra, který jezdí na tom kole. Čím? Dobrá otázka. Jo, u mě, tak jo. Tak doteď jsem říkal, jak je to všechno skvělý, ale jsou tam nějaký úskalí, které je potřeba dodržet, protože je nemožný tu službu prostě plošně spustit všude. Takže první věc je, že ta služba je omezená na určitou část Prahy. Nechtěli jsme, aby, když jsme si ten koncept vymysleli na začátku, to hnedka pustili na celou Prahu a pak jsme zjistili po 2-3 dnech, že prostě to nedáváme a ty jídla doručujeme prostě za hodinu a vůbec ničemu vlastně nepomáháme. Tak jsme si řekli, že začneme v menší oblasti a budeme ji postupně rozšiřovat. Tohle je naše současná oblast, je to nějakých 16 km čtverečních. Když jsme před 8-9 měsíci začínali, tak ta oblast byla takhle velká. My jsme si troufli jenom na Václavák a okolí a mysleli jsme si, že víc nepůjde a postupně jsme to vlastně rozšiřovali, kdy naposledy jsme se rozšiřovali v únoru na oblast Žižkova a Vinohrad. A za sebe ještě tam vidím potenciál v Holešovicích možná a v nějakých radost. Dobrá otázka, rozšířit se třeba ještě na Prahu 4. U nás je jakoby z toho logistického hlediska nejdůležitější to, že my ty oblasti potřebujeme přilepovat na sebe. Kdybychom chtěli udělat úplně oddělenou oblast, tak bychom si vlastně v ní museli úplně znova vybudovat takový logistický centrum. Tady se nám stane, že třeba na Smíchově je nějaký problém a je potřeba to nějak jakoby řešit, že se tam nestíhá, tak vlastně z těch oblastí se tam vlastně stáhnou další kurýři a je to vlastně takový nekonečný kolečko, že oni se vlastně za sebe jakoby zaskakujou. Kdyby to bylo někde úplně mimo, tak by bylo velice těžké jakoby tam nějakým způsobem pomáhat a museli bychom to řešit separátně.
Takže tohle je první omezení, který se snažíme odbourávat tím, že jak nám roste počet objednávek, tak máme nový kurýry, nový kola, nový motorky a postupně se to snažíme rozšiřovat dál a dál. Dopředu říkám, že asi nikdy nebudeme jezdit na Černý most, protože to není ani oblast, kde si myslím, by ta služba třeba přes obědy žila. Je hodně velký rozdíl mezi rezidenční zónou a zónou, kde jsou lidi třeba jenom na oběd, že tam pracují, což je třeba ta čtyřka. Zatím vozíme obědy a večeře v těchto časech. Začínali jsme původně jenom v době obědů. Od nového roku jsme to rozšířili na večeře. Já říkám, jako, že to prostě je něco jako televize, tu taky dřív zapínali až večer a přes den jste byli bez ní, tak jako postupně se to osvědčovalo, až to začali protahovat. Já si myslím, že v době obědu není moc prostoru pro rozšíření. Tam jsme to měli dokonce delší ten čas, zkrátili jsme to, protože ať si každý říká, že se to jakoby ty návyky měnějí, tak oběd je prostě furt oběd a od 11.30 do 12.30 je úplně největší špička, pak to slábne a třeba měli jsme to do 2 hodin a v té poslední 30-minutovce jsme měli třeba 2-3% objednávek. Tam prostě už lidi nejedí a už zase se vracejí k práci. U těch večeří to je opačně, tam jsme začali jakoby s kratší dobou s tím, že víme, že ji musíme prodlužovat, ale nevěděli jsme, jak to bude fungovat. Prodloužili jsme to o hodinu teďka do 20.30. Já vím, že tam je to prostě teďka špatně, že bychom měli vozit aspoň do půlnoci, protože ty lidi chodí domů později, někdo by si chtěl dát jídlo třeba ještě, když jde z hospody a tam je to o tom, že potřebujeme zase víc kurýrů a je těžký někoho přesvědčit, aby u nás dělal od 11.30 do půlnoci. Jako to, takový lidi jsme ještě nenašli. A aby jsme měli dopolední a odpolední směnu, tak potřebujeme, aby jsme prostě těch lidí měli víc. Takže fungujeme v obědech, během obědu a večeří v těchto časech. Můžete si objednat přes web, máme i apku pro iOS a Android. Ať už budete objednávat přes kteroukoliv z těch platform, chtěli jsme tomu dát tu maximální jednoduchost, takže mělo by platit to, že vždycky to je na 3 kliknutí a je to hotový. Pokud dopředu už víte, že to jídlo chcete, tak vlastně tu apku nebo ten web máte jenom k tomu, abyste 3x zmáčkli tlačítko a když už tam máte nastavenou kartu, tak vlastně už i platba je hotová a já říkám vždycky, jako, že nejde to už snáš, to nemůže být jednodušší, kdyby tam teda bylo víc třeba než to jedno jídlo. To třeba občas jako hodně lidí odradí, ale děláme na tom. Takže když bych shrnul to, co vlastně jsme se rozhodli těm lidem přinést za zlepšení, nebo zlepšit ten problém s tím, že mají hlad a chtějí to řešit nějakým rozvozem, nebo chtějí jídlo na úrovni restaurace, nebo toho, co by si mohli uvařit sami doma, tak hlavně, aby bylo kvalitní. Děláme to ze surovin, které se snažíme, aby byly součerství, máme speciální dodavatele, nakupujeme to ve velkou obchodech. Nemusíte řešit tu cenu. Je stanovená jasně daná cena za jídlo, rozvoz obaly, je to jakoby zdarma, je to započítaný v té ceně, ale je to cena za tu službu. Přeci jenom, když chcete někomu dovíst jídlo do 10 minut, tak vlastně platíte, musíte hrát tu hru s tím, že platíte cenu za tu službu. Není to jídlo za 130 korun. Bylo by to třeba pro někoho drahý, ale 130 korun stojí služba order, kdy vám jídlo do 10 minut doručí. A to je ta poslední důležitá věc. Celý ten proces od toho objednání až po tu dobu, kdy to jídlo dostanete, trvá 10 minut. Všechny ty 3 původní problémy, nebo to řešení těch problémů, toho problému, že máte hlad, vždycky zaberou mnohem víc času než těch 10 minut. A pokud by někdo počítal s tím časem jako s penězma, jak říkala Lucie, tak vlastně se to dá i přepočítat, pokud někdo v práci nestíhá a chce se rychle najíst, tak za 130 korun obětuje 10 minut svého času a může pokračovat dál. Já jsem nevěděl, jak na tom budu s časem, tak jsem si pak tady ještě připravil něco o kolech, v kterých to vozíme, protože nejčastěji rozvozy fungují na bázi motorek nebo aut, ale protože my potřebujeme být extrémně rychlí, tak jednostopí vozidla se vyplatí a motorka není řešení, protože s motorkou vás nepustí na Staromák, nepustí vás na Karlův most, ale na kole to projet můžete, to nikomu nevadí. A když potom vytasíte hybrida na bázi něco mezi motorkou a kolem, tak vlastně jako co s tím má ten policajt dělat? To je vlastně kolo, ale je trošku větší. Já třeba jsem se ptal kurýra, jak jako s tím, a to je ještě to nejmenší, máme i 2x větší, je schopný projet Karlův most, který nejde projít. Tak on říká, že když se rozjede, tak ty lidi uskočí, jakože oni to pochopí.
Akorát se nesmíte bát, protože když budete zvonit, tak na zvonek nereagujou, ale na velikost blížícího se kola reagují velice rychle. Já jsem tomu nevěřil, minulý týden jsem poprvé zkoušel rozvážet v pátek jídla a byl jsem z toho takový vyděšený, hlavně na náměstí Republiky, funguje to jako fakt uskočej. Ale nesmíte se bát, jet opravdu až do poslední chvíle, oni skočí až na kole. Jako mám zatím čistý štít, já i kluci, jako nikdo nikoho nesrazil, takže je to dobrý a hlavně to žlutý je obrandovaný messengerem, takže by to na order nebylo, když tak, takže to je v pohodě. To je ten důvod jeden, proč jsme vlastně na začátku šli i do partnerství s messengerem, protože messenger je první a stále jediná, kromě orderu, teda teďka firma v Čechách, která používá tyhle nákladní kola. Ty se vyrábějí v Dánsku a v Čechách zatím ještě nějak jako nezdomácnili a Messenger začal používat v centru právě na rozvoz rozměrnějších zásilek, které jsou ale ještě pořád malý na motorku. Přitom v jiných státech už ty kola nacházejí jakoby hromadný uplatnění, že to lidi používají v běžném životě, hlavně v Dánsku, v Holandsku a v zemích, kde je obecně populární jezdit na kole. Berlínský Messenger, ten je specialista, ty si normálně otevřeli i bistro na ulici, když to takhle rozvořou, tak přímo tam mají i takovýhle sezení. My jsme si řekli, že si tyhle kola necháme udělat na míru právě na rozvoz jídla, takže nám speciálně vyrobili bedny, kam se vejdou vyhřívané tašky, které vlastně, když uvaří kuchař jídlo, dá to do těch vyhřívaných tašek a to jídlo vydrží po dobu nutnou k tomu, aby to ten kurýr rozvez a zase se vrátil pro nový jídla. Takže tohle to si myslím, že je jakoby za nás ta největší jakoby specialita, protože motorku nebo auto má každý, tohle to máme my a když ten kurýr jede po městě, tak lidi se většinou jakoby na to, toho všímají a ptají se, co to je. Nějaký věci do budoucna, my jsme doteď spíš řešili ten produkt, proto si myslím, že i to je důsledek toho, že když jsem se ptal, kolik z vás o orderu slyšelo, tak jestli 20% třeba, to bude to, že my jsme nechtěli nějakým způsobem to hromadně rozjet, dokud si nebudeme jistý tím, co děláme. Teď už víme, že je tady potenciál, máme už ten produkt na takový úrovni, že se za něj nestydíme, nebojíme a tak až teprve vlastně teďka přichází ta správná doba za nás na to, aby jsme se pustili i do marketingu. Chtěli bychom rozšiřovat služby, na které jsme si vyzkoušeli, že to funguje, což znamená větší oblast a více těch jídel. Jedno jídlo je fakt málo. Služby, které dělají to samé po světě a že jich je do 10, tak vlastně nikdo z nich nemá jedno jídlo. Všichni mají dvě jídla a třeba nějaký fresh nebo salát. Chtěli bychom mít to samé, ale je to o té logistice a je to o těch penězích. Ta investice do těch lidí a vybavení není malá. No a třetí věc. Chtěli bychom zkusit to v Praze dostat do takové fáze, aby ten produkt byl prostě replikovatelný. Aby jsme si mohli říct, tak fajn, my víme, kolik potřebujeme kol, jak velkou kuchyni a jakým způsobem to logisticky zvládnu, aby jsme takhle to všechno zabalili a dali to do jiného města. Nejsem si úplně jistý, že v Čechách je ještě další město, kromě Prahy, kde by to šlo. Samozřejmě se nabízí Brno. Zatím máme takový předběžný testy toho města udělaný, takže po té logistické stránce by to bylo super. Messenger tam má svoje logistické centrum, takže by nám s tím zase mohl pomoct, ale otázka je, jestli by ten produkt za 130 korun, což je normální cena jídla, tam byl schopný přežít v takové míře, aby se to vyplatilo. Je to věc k diskuzi. Po Evropě je mnohem víc jiných měst, kde ten produkt by určitě fungoval. Vlastně jsou teďka momentálně dvě města, kde funguje něco podobného, je to Berlín a Londýn, tak tam určitě nepůjdeme. Půjdeme do měst, kde něco takového není a který se hodí pro kolo a lidi jsou tam na takovýhle služby zvyklí. Teďka jsem měl místo pro dotazy, ale protože jsme říkali, že to spojíme, jo. Tak ještě já tady závěrem na Facebooku, na Instagramu, na Twitteru, tam se dozvíte novinky o orderu. Náš web slouží vyloženě jenom k objednávání zatím, takže tady je to hlavní. Díky. Tak možná začneme rovnou s otázkama, já to tady potom upravím. Tak začneme třeba s Order.cz. Kolik korun z ceny jídla stojí rozvoz? Jo. Tady.
Tak jestli tomu správně rozumím, tak asi byste chtěli vidět přesně cenu, kolik si účtujeme za ten rozvoz. Já vám řeknu, že ta cena se hrozně těžko určuje, protože tím, že já mám ty kurýry na dobu toho rozvozu, tak vlastně jakoby ten plat, který já jim dám, se víceméně dá potom rozpustit do toho, kolik oni toho za tu hodinu rozvezou, nebo za ty dvě hodiny. Takže přesnou částku tam stanovenou nemáme, ale řekl bych, jakoby, že je to částka poměrně nepodstatná z toho, protože když si to vezmu tak, že dejme tomu, dáme jídlo a podobné služby rozvezou za hodinu ten jejich kurýr 2-3 jídla, tak my za tu hodinu ten náš kurýr jich rozveze třeba 60. Takže jakoby jeho plat za to, kolik vlastně stojí ten rozvoz, je v tom konečném účtování opravdu titěrnej. Takže já bych řekl, že to je nepodstatná položka z těch 130 korun. Tak jo. Já nevím, tak mám to. Jestli chcete, můžete si střídat, můžete si rozebrat otázky, jak chcete, my budeme postupně odstraňovat. Kolik jich tam je u mě? Já to klidně odjedu všechno. A tam hodně. Tak já budu odpovídat rychle. Tak. Kolik jídel vozí jeden kurýr, kolik má za logistickým centrem, kdo vymýšlí recepty? Kurýr vozí od 10 do 40 jídel. Kolik máte logistický center? Jedno. Kdo vymýšlí recepty? My. Máte v plánu rozšiřovat oblast působnosti na úkor času rozvozu? Jakýkoliv další rozšíření musí jít tak, aby se ten čas rozvozu ani v nejmenším nezhoršil. Takže pokud se rozšiřovat budeme, znamená to, že budeme muset mít nový kurýry, nový kola, jinak to nepůjde, protože ten čas by se zhoršil a to nechceme. Kolik máte kurýrů? Máme jich tolik, kolik jich od Messengera případně si vezmeme navíc. Máme nějaký svoje, ale v době toho rozvozu podle špičky obědů či večeří, tak jak vlastně ten provoz je, jich používáme mezi 5 až 10 v součas jakoby najednou v té oblasti. Kolik jste dneska rozvezli burgerů? Já to ještě nevím, ale vím, že se dostali do problému s rozvozem asi po 10 minutách. A to znamená, že po 10 minutách padly veškeré rekordy, které jsme doteď měli, které drželi lazaně, to bylo přes 100 jídel za půl hodiny. Tak tady to padlo za 10 minut, tak jsem na to zvědavý, kolik bylo. Ale omlouvám se všem, na který nezbylo, protože těch bylo prej hodně. Plánujete navíc počet messengerů? Ano, messengerů potřebujeme víc, protože chceme další oblasti a objednávky rostou a musíme držet ten čas. Kdy budou snídaně? Vážně, nikdy. Seriously, taky, fakt ne. Scháníte poslíčky? Máme v plánu zkusit hajrovat kurýry, ale říkám dopředu, že i zkušený kurýr od Messengera má problém od 2 do 4 týdnů jakoby se přizpůsobit tomu provozu a zapadnout do toho, jak to funguje, protože je to hodně o komunikaci a je tam prostě nulový čas na to se rozhodovat a ty naši současní kurýři, když jim v té oblasti řeknete, já nevím, spálená 10A, tak on řekne, kde to je, kudy pojede, jaký tam jsou firmy a jaký se jmenou ty lidi, co si tam objednávají. A oni se postupně točej a jakoby vzali to hodně ze začátku vážně a držej si ten standard a jak přijde někdo novej, tak chtějí, aby byl stejně tak dobrý, protože oni mezi sebou závodějí, kdo bude mít ten den lepší průměrný čas. Takže já se pořád bojím toho, že jim tam pustíme nějaký neskušený lidi a když jsem jezdil minulý týden já, tak jsem se docela bál, jako co přijde za bídu od nich, když bych to kazil, ale tak naštěstí to bylo OK docela. Smíchov. Je tady ten, kdo se ptal na ten Smíchov? Já. Kam? No, je to Holičko. To by šlo. Jo. Tak to v kopitu dohodnem. Kopem pivo. Tak to se dohodnem určitě. Platby přes mobilní aplikace. Tak máme tam cash, to je v pohodě, teďka pomalinku realizujeme Twisto, což znamená oddálení platby, že se platí jednou měsíčně. Kreditní karty, máme to přes americkou kreditní společnost, není to úplně výhodný finančně třeba, ale je to maximálně jednoduchý, je to bezpečný a hlavně neexistuje tam žádná platební brána, jde to na jeden klik přímo s potvrzením objednávky, všechno se zprocesuje na pozadí, takže tady v tom jsme vyloženě šli na to pohodlí pro zákazníka na úkor toho, že to je třeba trošku dražší. Neexistuje český řešení, který by to dokázalo zatím nahradit, aniž byste museli aspoň třeba jednou odejít do nějaký platební brány a tím by se úplně zkazil podle mě ten zážitek z toho, jak je to čistý a rychlý.
Co udělalo zdražení na 130 korun s objednávkami? Vůbec nic. Myslel jsem, že přijde velký propad a postupně budeme ty lidi muset přesvědčovat. Přišlo jednotky e-mailů s dotazem, proč se tak stalo. Odpověděli jsme, lidi to vzali a ty objednávky prostě dál rostly. Takže pokud došlo k nějakému krátkodobému propadu, tak byl tak titěrný, že jsme ho třeba přisoudili něčemu jinému. Prostě. Nebyl to vůbec problém. Bude Apple Watch App? Ano, bude. Kdo se ptal? Nikdo. Ano, bude. Bude i na Android. Prostě bude. Takže první otázka. Prodáváme to vlastně na zařízeních od Androidu. Máme smlouvu s Asusem, který nám ten hardware jakoby dodává. Ten systém běží dneska celý jakoby v reálném čase, což je jako jeden z našich jako úskalí a postupně se to snažíme dostat do toho, aby to bylo nějakým polo-offlineovým jakoby režimem, kdy prostě ty objednávky se tam budou nějak štosovat v tabletu, až následně se budou odesílat jakoby na server. Jaký máte pohled na Zomato a Restu? To je skvělá otázka. Oni v podstatě, jak bych to asi vymezil, tak, že všechny tyhle služby se zaměřují na to, že říkají, že budou dovádět zákazníka tím restauracím. Ale jakoby z těch pohledů, jako kdo z vás tady dneska reálně šel tenhle měsíc do nějaký nový restaurace? Jo, zkuste zvednout ruku, jestli vůbec nikdo, která nebyla na doporučení kamaráda nebo někoho jako známýho. Jo, takže jakoby je to relativně prostě málo a lidi jsou zvyklí chodit prostě do těch jejich oblíbených podniků a chodí tam relativně prostě jako hodně pravidelně a utratí tam většinu svých jakoby peněz a je pro ně hodně těžké jakoby to objevovat ty nové podniky. Takže my na tenhle ten trh se koukáme spíš tak, že chceme dát nástroje restauratérům, aby mohli lépe komunikovat s těma jejich stávajícíma zákazníkama, protože si myslíme, že to prostě není o slevě, ale je to o tom prostě nabídnout něco navíc, ať už je to nějaká jakoby forma personalizace, jakože prostě aspoň ten jako číšník pozdraví nebo jako co. No, takže my je nebereme jako konkurenci, protože si myslíme, že spíš jakoby my chceme jít tou cestou, že chceme poskytnout co nejlepší nástroje tomu restauratérovi. Jaký truhlář vám vyrábí stojánky? No? To je dobrá otázka. My jsme v podstatě ten stojánek jsem jako nakreslil já a pak nám to vyráběli jako studenti v Domažlicích, odkud jako pocházím, takže to je takový náš teď jako jedna z věcí, kterou jako řešíme. Takže teď máme nějaký návrh na nové jako stojánky, které už budou jakoby designově jako hezké a budou schopné se vyrábět ve velkém množství. Jaký je reálný plán Babiše ohledně EET? V podstatě je to EET, elektronická evidence tržeb, pro ty, pokud to někdo jako nevíte. Plán pana Babiše je takový, že on chce tady zavést chorvatský model, což znamená, že to nebude jako registrační pokladna, tak jak to tady všichni jakoby řeší, ale bude se to, všechny ty účtenky se budou odesílat někam prostě do nějakého cloudu, kde ten server ministerstva financí bude zpátky na ten tablet nebo jakoukoliv pokladnu vracet nějakou jakoby účtenku. To znamená, že všechny informace z té účtenky budou v reálném čase u pana Babiše. A v podstatě to je asi tak jako k tomu plánu. No. Co na to Storios? Pro nás je to jako samozřejmě jako pozitivní, protože my ten systém už dneska takhle máme udělaný, že všechny ty informace, které odchází z toho tabletu, tak nejdříve jdou k nám na server, kde se jakoby validují, až následně se dostávají zpátky do toho tabletu. Takže na ten systém jakoby jsme připraveni a těšíme se na to. No. Je dotykačka konkurence, dotykačka i asi nevím, jak moc znáte jakoby ty pokladní systémy, nebo to dotykačka jedna ze společností, které tady dělají pokladní systémy na tablety, jestli je to konkurence nebo ne, určitě je to konkurence a doufám, že budeme lepší než oni, no. Takže asi tak.
jestli je těžké přesvědčit ty restauratéry, je to stejně těžké jako v jakémkoliv jako jiném biznise. Prostě buď to děláte dobře a ty restaurace vás jakoby doporučí, nebo jakýmkoliv tom B2B řešení. Jo, to znamená, že buď to budeme dělat dobře a ty restauratéři se nás budou jako doporučovat, a nebo to nebudeme dělat dobře a umřeme. Jo, takže jako asi nic mezi tím jako není, protože v tomhle tom biznise se hrozně těžko jakoby ty restauratéři jako targetují. Ty restauratéři jsou obecně hodně unavený z těch jakoby nabídek, protože to na nich jde jakoby spousta z různých jakoby webů, jakoby webových katalogů a spousta dalších jakoby služeb, který na ty restauratéry jako cílí. Takže i když se jakoby dělá vyloženě ten field prostě sales, tak je to pořád jako docela těžký, takže je to hodně o tom, že ten restauratér musí mít dobrou zkušenost od někoho jako jiného, který řekne, že je to super produkt, nebo alespoň jakoby, že mu to nějak jako splní nějakou jeho službu, a v ten moment to může fungovat. Pokud tohle prostě nebudeme dělat dobře, tak nebudeme růst. Kdy bude věrnostní systém pro zákazníky, kartičky, razítka, tak razítka v podstatě si ten restauratér může udělat jako sám v podstatě hned, když to hodí jako na papír. Věrnostní kartičky prozatím neplánujeme a chceme pracovat prostě s těma mobilníma technologiema, ve kterých si myslíme, že je jakoby nějaká budoucnost, a plánujeme to na zhruba někdy od poloviny vlastně od druhé poloviny tohoto roku se tomu začneme zhruba jakoby víc věnovat. Co když nefunguje připojení k internetu, to už jsem vlastně jakoby asi řekl předtím. Dneska, když nefunguje připojení k internetu, tak ten systém dneska jako nefunguje, což je jakoby problém, který jako řešíme. S tím, že má to jako několik úrovní. Jednak dáváme do těch tabletů většinou SIM karty. Pokud vypadne SIM karta, tak je tam většinou jakoby nějaký pevný připojení, nebo prostě naopak, pokud je pevný připojení, tak funguje jako SIM karta. Takže to je tak, jak se k tomu dneska stavíme. V podstatě dneska jsme začali testovat prostě nějakou offline verzi, takže doufám, že se nám to brzo podaří jakoby nasadit, aby jsme na tom internetu nebyli závislí. Jestli se ztratí ten vztah s tím zákazníkem nebo ta atmosféra, my doufáme, že ne, protože sami jakoby prostě rádi navštěvujeme ty podniky, a to, na co jakoby targetujeme nebo co nám jakoby přijde zajímavý, je obecně jakoby ve větších podnicích to může být podle mě to objednávání jakoby zajímavé, prostě typu Potrefená husa nebo nějakých takových jakoby větších podniků, kde jedou prostě na ty obraty a potřebují rychle odbavit ty zákazníky, a tam se prostě nějaký ten vztah toho jakoby číšníka nebo po případě majitele toho zákazníka nikdy asi moc jako budovat nebude. V případě jakoby menších podniků zase prostě záleží na tom, jak si každý ten podnik jakoby to nastaví. Buď jakoby mu to dává smysl, nebo nedává. Když mu to nedává smysl, my ho do toho prostě tlačit nebudeme. Co se týče toho objednávání jakoby sebou, já si myslím, že naopak to může zpříjemnit ten vztah, protože v momentě, kdy si ten člověk jakoby objedná tu kávu sebou, tak se odbourává takové to, že se musí platit a musí se na to kafe čekat, že? Protože pokud se chce udělat dobrý kafe, tak to nějakou chvilku trvá, a takhle ten člověk už si může rovnou přijít, vlastně bude mít o to víc času pokecat se s tím třeba kavárníkem a odejít prostě, jo. Takže si myslím, že to může ten celkový zážitek z toho podniku nebo kafe víceméně spíš zlepšit než zhoršit. Ale asi je to nejvíc potom na těch podnicích, jak se to prostě naimplementují. Takže takhle. Tak jo, tak já děkuju Hinkovi a jdeme kluci. Jo. Ještě to stihneme určitě. Tak jo. Tak já začnu, jo? Takže první otázka, nebo tam, co má nejvíc lajků. Levnější verze stojí 900 korun, což je při 6 večeřích 150 korun za jídlo. Proč si mám vařit sám, místo abych si za podobné peníze došel do restaurace, kde mám full service, nebo si zavolal, třeba dáme jídlo? My vůbec neříkáme, že máte přestat chodit do restaurací nebo si zavolat dáme jídlo. Těch 150 korun jakoby pro hodně lidí, pro hodně, nebo za 130,
právě, žádných 150, za 130 si objednáte order, že? Jde o to, že to je to samé, jako kdybych se zeptala, proč bych si měla kupovat auto za milion, když si můžu koupit auto za 200 tisíc. Proč bych měla něco, je to v podstatě, že jakoby nelze porovnávat úplně hrušky s jabkama, jako jehněčí hřebínek si za 150 korun ve slušné restauraci moc nedám. Další věc je to, že když si objednám dáme jídlo, tak v podstatě chci z nějaké svojí třeba oblíbené restaurace, nějaké své oblíbené jídlo, anebo takové jídlo, které si prostě třeba zrovna vyberu, ono mi dojede, nicméně, a teď zase neříkám, že by to bylo špatný, taky si objednávám dáme jídlo, mám tu službu ráda, nicméně velmi často se mi stane, že to jídlo, když nejde úplně hned z pánve, tak jakoby na tu večeři, když si chcete udělat jako hezkou večeři, tak už to prostě není. Je to jakoby řešení nějakého jakoby aktuálního hladu, což už zase na mě dlouho, to už jako zase opravdu jakoby ten order rychlej, který mi jakoby dá jakoby kvalitní jídlo rychle za super cenu. Tady tohle je to, že my říkáme, že třikrát týdně by si lidi měli doma kvalitně uvařit ze surovin, které třeba nejsou zvyklí. A pokud to někomu přijde hodně, tak já právě proto jsem říkala, i proto jsem říkala ten příklad s tou soutěží, kterou jsme měli. Vytiskněte si ty 3 recepty od nás z webu, fakt tam jsou. Nakupte ty suroviny, vyzkoušejte to a uvidíte, že ta cena je úplně přiměřená. Tak, další. V minulosti zde fungoval projekt Vaříme.cz, který byl ale ukončen. Nebojíte se stejného fiaska, v čem jste lepší? Vaříme.cz byl ukončen, možná jsem to taky už naznačovala, to nebylo o tom, že by zákazníci o to neměli zájem, nebo že by to dělali špatně. Ten produkt byl super a lidi to chtěli a meziměsíčně měli nárůst, to, co jsem viděla, ty čísla. Problém byl v tom, že měli fixní náklady prostě nastavené tak, že potřebovali nějakých 1500 objednávek denně, aby se vůbec dostali na bod zvratu. My jsme vlastně na tom tak, že na bod zvratu potřebujeme do 10 objednávek denně. Takže je to, v čem jsme lepší, neříkám, že my jsme lepší, ten business model je nastavený prostě jinak. Jo, je to o tom, že nedotujeme tu dopravu, kterou oni dotovali a neplatíme měsíčně několik set tisíc fixních nákladů za provozovnu. Tu sdílíme, outsourcujeme. Jakou máte funkci v Natalíři? Ředitelka všeho míra, mám nejradši. Já jsem spoluzakladatelkou toho projektu, jakoby jsem 60% vlastník, taky jednatel. Dělám toho hodně, ale na spoustu zase práce máme i kolegy a kolegyně, takže jestli to takhle stačí, nebo kdo se ptal, tak ať klidně položí doplňující dotaz. Kde nakupujete ingredience? Nenakupujeme od jednoho dodavatele, i když na to se teďko chystáme. Teďko po Velikonocích bude spuštěn nový online obchod s potravinami, jako je iTesco a Rohlík.cz, tak bude spuštěn Košík.cz. Takže od května budeme nakupovat už pouze z Košíku, který zase má spousta dalších dodavatelů už přímých, včetně Wine Foodu a včetně různých jakoby specialit. V tuhle chvíli nakupujeme od spousta dodavatelů, protože ty suroviny jsou tak různorodé, že nelze jakoby kvalitně nebo smysluplně nakoupit od jednoho dodavatele. Takže jakoby koloniál třeba plásnu objednáváme z makra, na maso máme ale svého řezníka, ryby třeba bereme od Finestry a tak dále, takže jakoby těch dodavatelů je víc. To je nějaký drahý sběr v mailu, ne? No tak to mi potom řeknete vy. Věřím tomu, že už mám v mailu 150. Zítra mě budou holky kamenovat v kanceláři, že jsem byla moc rozdavačná. Já věřím tomu, že když to vyzkoušíte, tak vlastně jakoby pochopíte. Lucko, je tvůj přítel web developer? Ne, není.
Proč máte pouze balíčky receptů, nikoli jednotlivá jídla? Právě jsme k tomuhle z tomu modelu přistoupili z důvodu toho, protože když vlastně vy si objednáte třeba ze 6 jídel a chcete 2 porce od jednoho, 3 porce od druhého a Maruška chce zase to nějak jinak a další zákazník jinak, tak v podstatě jakoby se prodražuje ta pracnost přípravy té dodávky. On to trošku říkal Jakub, že prostě opravdu to, že to vlastně konsolidujete, zjednodušíte, tak vlastně jakoby zlevníte vlastně tu koncovou službu pro toho zákazníka. Takže je to z důvodu toho, že chceme, aby ty lidi se taky inspirovali, aby vyzkoušeli věci, na které třeba si myslejí, že ani nemají chuť, aby se naučili vařit, aby vyzkoušeli prostě nový zajímavý jídla. A taky proto, protože kdybychom to udělali jako e-shopovou formou, tak v tuhle chvíli tu logistiku nejsme schopní za rozumný peníze zajistit. Co nejraději baštíte? Já baštím ráda, to není na mě ostatně poznat, to byste asi neřekli, ale já asi nejradši mám maso, ale já mám ráda všechno, mám i ráda i moc Asii, thajskou kuchyni, vietnamskou, to už je ten alarm? Dobře. Líbí se mi tvůj smíchy, Lucie, děkuju moc. Museli jste čelit nějakým problémům, bariérám vyplývajícím z legislativy, například, že musíte mít odpovídající vzdělání v gastronomii nebo x letou praxi. Z toho důvodu jsme se právě rozhodli právě pro outsourcování téhle části. To znamená, že tak jako třeba Order používá sdílenou kuchyň Šeparej, tak my to děláme podobným způsobem. Díky tomu zase nám tam odpadají ty fixní náklady a řešíme jenom variable. Proč nemáte kapsu? Protože já nosím obří kabelu, kde mám všechno a já kapsy vůbec nepotřebuju. Jak často jíte jídla podle receptu, co nabízíte, ochutnáte všechna jídla? Ano, každý den. Není to... Vlastně, to dělám pro sebe. Ne, je to z toho důvodu, protože ty jídla fakt musím testovat. Musíme testovat i v podstatě jakoby my i díky tomu jakoby různě přiohýbáme, zlepšujeme ten produkt dál. Ten produkt musíte asi zkoušet testovat. Asi Jakub taky určitě jí order každý den, že jo? Kolik procent zákazníků objednalo dvakrát a víc, není to problém? Myslím, jako je to do 20% určitě. Nevím teďko přesně kolik, ale je to tak, že z těch 20% třeba víc než polovina objednala jednou a objednali si víc opakování, takže spíš je to ještě míň, spíš bych řekla, že to možná tak 10%, 8%, konec, už mě vyply. Tak děkuji.